Tak děti, dobrý den. Dobrý den. 1. června každoročně oslavujeme svátek dětí. Letos nás ovšem zaskočilo počasí, takže svátek oslavujeme až dneska s Hello Kitty v prostorách mateřské školy. Paní učitelky připravili ve třídách rozmanité překážky, které děti plnili a za splnění úkolu dostali barevné mašličky. Potom dostali děti sladkou odměnu a páreček opečený od paní kuchařek. Jedete mašinka, kouří se jí vzpomínka, jede, jede do dálky, jde se děti z Moravy. A můžou to být srdíčka, kytičky, co by se vám líbilo, krabička, aby byl ten obrázek takový veselý a celá krabička veselá jako třída kuřátek. Tak děti, tady je vaším úkolem, vylezete nahoru, dotknete se mašličky, slezete dolů a půjdete skákat do pytlu.